Ahoj, krásný den, já vás všechny moc zdravím u nového dílu podcastu Medicína srdcem. Moje jméno je Terka a dnes jsem si pozvala psycholožku a autorku projektu K psychologovi a také projektu Nekašli na sebe, Terezu Hruškovou. Ahoj Teresko. Ahoj, zdravím. Zdravím tě taky moc, děkuji, že jsi přijala moje pozvání. My, i když se zaměřujeme především v našich podcastech na hosty z našeho blízkého okolí, to znamená z fakultní nemocnice v Plzni nebo z lékařské fakulty v Plzni, já si čas od času také zvu hosty takhle externí z jiných měst, protože si myslím, že to je důležité, že nás to tak propojuje hezky s všemi kouty České republiky. Proto jsem si tě také pozvala, chtěla jsem to hned na úvod zmínit, aby si naši posluchači nemysleli, že jsi třeba psycholog ve fakultní nemocnici v Plzni. Mohla by si teda hned na úvod říct vlastně, odkud pocházíš a kde působíš? Jasně, tak já úplně pocházím z malé vesničky, ale to tady asi nebudu tak jako říkat z jižních Čech. Studovala jsem v Brně na Filozofické fakultě obor psychologie, na Masarykově univerzitě a teď tam vlastně ještě pokračuju na doktorátu. Hned po škole jsem začala pracovat jako poradenský psycholog na Vysokém učení technickém. Ještě si dodělávám psychoterapeutický výcvik v kognitivně behaviorální terapii, takže jsem vlastně frekventant psychoterapeutického výcviku. Takže psycholog a takový polopsychoterapeut. No, máš toho opravdu hodně. Mě by zajímalo, jestli tě k tomuhle všemu, jaké studiu psychologie vedla nějaká tvoje osobní zkušenost, jestli jsi třeba řekla, tyjo, něčím jsem si prošla, chci nějaké svoje zkušenosti předávat dál, anebo to bylo čistě z praktického hlediska, že tě psychologie zajímala, chtěla si pomáhat lidem. Jo, já si myslím, že tohle je takovej jeden velký i mýtus, že vlastně studenti psychologie jdou studovat psychologii kvůli tomu, aby se nejdřív vyřešili svoje problémy. U mě to tak nebylo, nebo zatím o tom nevím. Zatím jsem na to nepřišla, ale já jsem to měla tak, že vlastně, když jsem byla na střední škole, tak asi myslím, že ve 3. ročníku jsme měli nějaký seminář a tam výchovná poradkyně naše mluvila o psychologii písma, o grafologii. A mě to hrozně nadchlo, tak jsem se jí pak šla vlastně zeptat, kde se to dá studovat na vysoké škole. A ona řekla, že nejde, že já jdu studovat psychologii. A díky tomu, že jsme pak měli vlastně přímo semináře z psychologie, ještě dobrovolný, já jsem na ně chodila a bylo to takový to, že ti to jde do hlavy, že prostě se nemusíš vlastně učit, že to hrozně zajímá. A tak jsem se vlastně rozhodla, že tohle asi bude můj směr. No to je krásný. No, určitě tohle přeju všem studentům medicíny, aby tohle zažili, taky to úplně, jo, to je ono, to je ten prostě pocit, že to chci dělat. To je určitě moc super. Já bych se chtěla hned dostat k prvnímu tématu, který je v psychologii hodně známý, a to je vlastně duševní zdraví. Protože mnoho lidí si pod tím představí, že budou hrozně sluníčkoví a budou všude lítat jednorožci zvracející duhu a bude všechno nádherný, budu mít kouzelné formulky, kterými vyřeší moje úzkosti, ale já vím, že se pod tím skrývá samozřejmě mnohem víc. Mohla by si tedy říct, co to všechno obnáší, to duševní zdraví? Mně se hrozně líbila ta tvoje otázka tady, tak jsem si přímo včera ještě našla definici podle VHOčka. Tak já ji tady si dovolím jenom přečíst. Takže vlastně duševní zdraví je nějaký pocit pohody, v němž každý člověk naplňuje svůj vlastní potenciál, zvládá běžný životní stres, může pracovat produktivně a plodně a je schopen přispívat k prospěchu své komunity. A když jsem se nad tím včera zamyslela, tak vlastně ten pocit pohody je nějaká taková ta stabilní nálada, která nás doprovází a je nám vlastně fajn. A i když tam jsou někdy jakoby příjemný, nepříjemný emoce a není to jako úplně tak jako lineární, že to jde, ale fakt jako to skáče, někdy víc, někdy míň, ale tak ten pocit pohody tam je, ta nálada normální, bazální tam je. Pak si myslím, že tam je důležitý vyzdvihnout to, že děláme něco, co vlastně naplňuje ten náš potenciál, ať už je to studium té medicíny, pro mě je to třeba psychologie, něco, co nás baví, ať už je to i sport, cokoliv dalšího. A docela mě tam nezarazilo, ale překvapilo to zvládá běžný životní stres, protože jsem si říkala z toho, co se jakoby dělo teď poslední 2-3 roky, že vlastně toho stresu máme víc. Jo, takže možná ten běžný životní stres se teď trošku posunul, ta definice, co je jako to běžné.
a pak vlastně pracovat produktivně, plodně. To produktivně ve mně teď vyvolalo takový to busy je nový cool, že pojďme všichni být busy a 24/7 něco vymýšlet. Tak tam mě napadlo, že vlastně teď je to hodně o tom work-life balancu, o těch hranicích, které si musíme jako nějak nastavovat. Zase je tam nějaké slovíčko pracovat vlastně produktivně a plodně, aby nám to dávalo nějaký smysl, aby jsme měli zpětnou vazbu od ostatních. Mm-hmm. A hrozně se mi líbil ta poslední část přispívat vlastně k prospěchu své komunity. Vlastně zase je tam nějaký smysl, něco, že ten pocit, že něco předám, ať už se tady bavíme, tebe to obohatí, mě to hrozně obohatí, vidím v tom nějakou seberealizaci, vidím v tom nějaký posun, tak to se mi jako hrozně líbí. Mm-hmm. No, k tomu mě zrovna napadá, já jsem i nedávno slyšela, myslím, že od Janky Chudlíkový, možná určitě budeš znát. Ona právě říkala v jednom svém videu, že lidé často dochází k vyhoření právě kvůli tomu, že nevidí smysl v té své práci. Že vlastně ztratili ten smysl. A lidi, kteří nemají smysl v tom, co dělají, v tom svém zaměstnání, tak vlastně přece musí být hrozně nešťastní. A přesně to je vlastně to, co říkáš. Jo, a je to pak takový začarovaný kruh, kdy se nechce stávat, nechce se ta práce dělat, musím se do ní nutit. Teď mi to nedává smysl, mám blbou náladu, možná si to nosím domů. A už to jakoby jede, vlastně víc věcí se mi třeba nechce. Jasný. No ale spousta lidí taky říká, že aby poznali to svý duševní zdraví nebo aby k němu vlastně došli, tak potřebují poznat sami sebe. A i já ve svém okolí vídávám lidi, kteří se rozhodnou k takovým radikálním krokům, jakože třeba přejdou Pacific Crest Trail hřebenovku nebo půjdou na svatojakubskou pouť, udělají něco úplně radikálního, opustí zaměstnání, opustí partnera. A myslíš si, že je vždycky nutné podstupovat něco takového, abychom třeba změnili svůj život a i třeba svůj postoj k situacím? Tady je moje odpověď ne. Já si nemyslím, že je to vždycky nutný. Ale když vlastně jsem tu otázku četla, tak jsem se nad ní jako zamýšlela tím, že to, když někdo přejde ten trail, tak vlastně, že je to nějaký extrém. A v krátké době já toho zažiju hrozně moc. A v krátké době já se dokážu jakoby sebe poznat víc, protože je tam víc příležitostí, víc situací, kde já musím nějak reagovat. Mám tam víc zážitků, víc sebepoznání, vlastně za poměrně krátkou dobu, protože já musím nějak vyřešit svoje emoce, musím nějak řešit svoje myšlenky, jsem na to sám nebo sama a vlastně najednou to není takový ten můj běžný život, kdy já vím, co asi očekávat, mám takový to bezpečný prostředí, ale já najednou vystupuji z té své komfortní zóny a jsem fakt většinu času v té nekomfortní zóně. Takže já musím se víc přizpůsobovat a proto si myslím, že to může být právě to, že se víc sebe poznám. Ale nemyslím si, že je to jako nutný, aby jsme všichni teď se zvedli a šli na něco takového radikálního. No to je dobře, protože já si občas říkám, ty vado, co mám teda udělat jinak. Já bych chtěla ještě na úvod takhle říct, že vlastně jsem se k tobě dostala, nebo na tvůj instagramový profil během covidové pandemie, kdy ty si rozjela projekt Nekašli na sebe. Mě to hodně upoutalo, mně se to moc líbilo a jsem pravidelnou sledovatelkou tvých instagramových příspěvků a proto bych se k tomuto projektu taky chtěla dostat a chtěla bych ho tady našim posluchačům představit. Čeho se vlastně týká projekt Nekašli na sebe? Jo, tak on vzniknul vlastně úplně náhodou. Když přišel covid, tak si pamatuju, že jsem seděla v práci. Říkali jsme si ještě s kolegyňkou, že wow, co se to jako děje a co máme vlastně dělat. Ani my jsme vlastně nevěděli v tu chvíli, máme znalosti nějaký krizové intervence, máme nějaký znalosti psychologie, ale vlastně byli jsme v nějaké fázi šoku, jako co se to děje. A postupně, jak to byly ty první dny, nebo první týdny, tak jsme viděli hrozně moc typů, co dělat v téhle situaci. A vždycky to bylo většinou 10 typů, jak si zlepšit duševní pohodu, na co myslet, na co nemyslet, co dělat, co nedělat. A mě to brutálně zahodilo. Já už jenom tím, že jsem to četla, tak jsem věděla, že bych to měla dělat, ale nevěděla jsem vlastně jak. Já jsem měla jenom nějaký tip, ale nedokázala jsem ho uvést do praxe. No a v tu chvíli mě vlastně napadlo, tak si pojďme každý den dávat nějaký tipy, nebo každý druhý den nějaký tipy a pojďme ale fakt si je dávat tím způsobem, jak to mám praktikovat, jak to udělám v praxi,
co mi to může přinést. Takový jakoby to-do list vlastně na ten tip, jak ho využít. A právě díky tomu vznikl vlastně pak program Nekašli na sebe. Prvně to bylo úplně v první vlně fakt jenom na Instagramu, na Insta Stories, jednotlivý tipy v postech. A pak, když přišla druhá vlna, tak jsme si mysleli samozřejmě, že už to všechno známe, a ono to ale nefungovalo takhle. Takže jsme rozjeli už druhý program, který byl přímo na našich stránkách 5týdenní, kdy se mohl člověk zalogovat a vlastně každý den se mu otevíraly jednotlivý tipy. No my se k jednotlivým typům taky dostaneme, protože je to podle mě hodně zajímavé i pro naše studenty, pro naše posluchače. Jedním z těch typů byly emoce a to především tedy co s nimi, jak je ovládat, protože já si myslím, že pro naše studenty je tohle téma velmi zajímavé. Emoce s námi hodně lomcují, někdy se cítíme hodně nahoře a jsme v tom flow a baví nás to studium a někdy zažíváme ten breakdown a teď máme úplně zkroušenou náladu, cítíme se opravdu hodně špatně. Tak co s tím? Máme to ventilovat? Máme si to nějak řešit sami v sobě? Jaký máš na to tip? Můj tip první je nebát se těch emocí, že ono to někdy jde z toho, že my o nich nemáme žádný informace. My jsme nebyli naučený od malička, co je to emoce, co dělat, když přijde, že je to v pořádku. My jsme většinou naučeni taky to nebreč, nedělej to, zavři se a pak přijď, až se uklidní. Už normální. Jo, přesně. Takže to nás nějak naučilo, že vlastně emoce není v pohodě, a teď mluvím o těch nepříjemných emocí, že není v pohodě nějak tak jako dávat najevo, že bychom se je měli dusit v sobě. A proto se tam vytvořila nějaká reakce, že když ta emoce přijde a je nepříjemná zrovna v tu chvíli, nebo si myslíme, že bude nepříjemná, takže od ní nějak utíkáme, nebo že se jí vyhneme, nebo ji potlačíme. Ale vlastně ji neprožijeme. A takže první je to nějaká edukace i sama sebe, co je to vlastně emoce, jak dlouho trvá, že není pozitivní a negativní emoce, je prostě jenom emoce, která může být někdy příjemná a někdy nepříjemná. Když bychom vlastně to vzali hodně z fyziologického hlediska, tak ta emoce samotná, ta fyziologická reakce těla trvá cca 90 sekund až 2 minutky. Takže to projde hrozně rychle. Můj prvotní tip určitě nesnažit se ovládat a kontrolovat, protože to nejde. Ale můžeme je kontrolovat skrze to, jak se chováme a to, jak myslíme. Jo, my nemáme vědomou kontrolu nad tím, co se nám vlastně děje skrze emocí, skrze pocitů, ale máme kontrolu nad tím, jak pracujeme s myšlenkama, jak pracujeme s chováním. A já to vždycky přirovnávám, že emoce je jako vlna. A je potřeba někdy na ní prostě najet, aby nás vlastně dovezla na tu pláž, aby jsme se tam nemáchali někde, nebo aby vlastně nepřišly další a další vlny. Tohle je nějaký takový jako základ, když přijde ta emoce, když už se fakt dostaneme do toho, že nám není dobře, že jsme zahlcený, že jsme rozrušený, že jsme ve stresu, tak v tu chvíli fakt se zastavit. My máme totiž tendenci jako hned nějak reagovat, hned od toho utíkat, dělat něco jiného, tak se jenom zastavit, párkrát se nadechnout, vydechnout a fakt si pojmenovat to, co cítím. A teď nemyslím to, cítím se špatně, ale třeba cítím se ve stresu, cítím se rozrušeně, cítím se nervózně a fakt tam použít já se teď a tady cítím. Ne já jsem smutná, protože když použiju já jsem, tak definuju celou svoji osobu. To znamená, celá Terka je smutná. A ten mozek si řekne, OK, celá Terka je smutná, dobře, tak všechno bude dneska jako špatný. Ale když si řeknu, teď a tady se cítím fakt smutně, cítím se nervózně, cítím se nesoustředěně, možná mám nějaký výčetky, pocity viny, tak už jenom vím, že je to něco ohraničeného. A to, jak k sobě mluvíme, má strašný vliv na to, jak se cítíme. Jo. Takže to je můj takový jako vykopávací emoční tip, bych řekla. No, každý určitě musí začít sám u sebe. Mně se jeden z dalších tipů líbilo nastavení programu, protože já jsem podle mě úplně master v tom nastavovat si program a režim a být prostě v systému. A myslím si, že asi každý student to zažil, musí mít přesně daný, co, kdy se a jak má učit a podobně.
Mhm. Ale zase jsou i tací, kteří s tím mají určitě velké problémy. Co podle tebe je nejdůležitější, jak si třeba nastavit optimálně režim tak, aby nám vyhovoval, aby to nebylo předimenzovaný, protože to taky má spousta lidí tendenci to úplně předimenzovat, ale na druhou stranu zase, aby to bylo funkční. Jo, já možná nejdřív řeknu, proč ten režim funguje. Protože je tam nějaká pravidelnost opakování a ten mozek se má najednou čeho chytit. A to se tomu mozku hrozně líbí. A k té tvojí tady otázce, jak se ho nastavit. Já když jsem o tom včera přemýšlela, tak jsem si říkala určitě nejdřív zjistit, kdy se mi co dělá dobře. Jo, já vím, že když jsem se třeba učila, tak kamarádka se učila vždycky ráno a já jsem měla hrozný stresy z toho, že ona už to umí jako a já jsem se teprve šla učit večer. Ale mě to večer zabralo 2 hodiny a ráno by mi to zabralo 6-7 hodin. Takže si fakt jakoby sednout a zase si říct, co se mi kdy dělá dobře. Kdy je mi to vlastně příjemnější, kdy je mi to nepříjemnější a vlastně netlačit se do toho, když to ostatní dělají jinak nebo v jiný den, že já musím to dělat úplně stejně. A fakt tady zkusit přesně to naplánovat. A zní to zase úplně jako, použiju slovíčko jako debilně, že jakoby fakt si naplánovat konkrétně, co kdy budu dělat a na jak dlouhou dobu. Aby tam byly ty hranice. Abych já věděla, že prostě ve 2 do 4 jdu dělat to a to. A ne takový to, že dneska bych se mohla učit. Mohla bych se třeba naučit 2 stránky nebo 2 kapitoly. Či to budu odkládat, protože vím, že mám celý den. Jo. Určitě si to napsat, aby tam bylo to, že nejenom to mám v hlavě, ale i to vidím. Mám tam zase víc smyslu. Když si to napíšu, tužka papír zase, to můžu vzít i do ruky. Takže zase další smysl, který nám pomáhá v tom vlastně mít tu motivaci a ukotvit se v tom. A určitě se odměňovat. Aby jsme vlastně posilnili to, že něco jsem udělala a fakt tady přišla nějaká odměna. Ať už je to, že půjdu na procházku, nebo to jenom odškrtnu v tom to-do listu. Tam prostě se ten dopamin taky jako vyplaví hezky. Ještě mě napadá, já když jsem vlastně pracovala na Vysokém učeném technickém se studentama, tak my jsme to plánovali, já tomu říkám takový realistický plán, který má jako 3 kroky. A prvně vlastně si ten člověk napíše to, co by fakt chtěl udělat. Všechno to, co by chtěl udělat třeba ten den. Je to takový to, hele, když fakt budu mít energii, když fakt mi to půjde, tak tohle všechno stihnu. Pak jako za druhý si vlastně tam vyselektuje, co by reálně mohl stihnout, i kdyby tolik energie neměl. Co by bylo taková ta jako v pohodě, kdybych to stihnul. A potom třetí, co bych měl určitě nebo mohl určitě stihnout, i když budu mít tu energii úplně dole, budu unavený, budu bez stresu. A tak si vlastně jako nastavím takový 3 stupně, kdy já vím, ale že vždycky něco udělám. A už jsem se vlastně jako předpřipravila trošku na ten další den. A to je taky něco, když si udělám ten to-do list aspoň na den dopředu, tak ten mozek už zase ví, co může očekávat, když se vzbudí, co bude dělat. Než takový to vzbudím se a teď jsem zahlcená toho, že tady něco, tady něco, tady něco a je tam ten tlak. No určitě ten tlak a hlavně ten stres přichází ve zkouškovém období. Naši studenti tuhleto epizodu budou poslouchat zatím v říjnu, takže zatím je nečeká nějaký velký stres, i když pro nás, pro studenty v 6. ročníku státnice, takže určitě nás to taky týká. Ale my vlastně během toho, kdybych to měla popsat, tak pociťujeme opravdu úzkost, stres, takovou tu depku, jak se lidově říká. Jak z toho ven, když to teď najednou přijde a teď se to přesně na mě valí. Mám se naučit 20 otázek a já jsem úplně vyřízená. Tak co mám dělat? Jak si mám pomoct? Tady v tu chvíli nás to tělo i mozek nutí jako jít dopředu, nezastavovat, protože si nějak myslíme, že to třeba nestihneme, ještě ty emoce do nás jako tam valí. A v tu chvíli se fakt jako zastavit. Na chvilku se zastavit a fakt klidně věnovat těch 5-10 minut na to naplánování. Co kde mám. Kouknout se vedle sebe, kolik toho fakt mám. Co můžu jako reálně stihnout. Fakt jakoby pracovat s tím dechem tady. Takže tady bych poradila fakt jakoby máme tendenci furt pokračovat, tak se zastavit a fakt si říct,
co se ve mně teď děje, co teď cítím a co s tím můžu teď a tady dělat. Ne, co s tím budu dělat zítra, co teď a tady pro sebe můžu udělat. Co teď a tady můžu udělat pro to studium. A to s tím dechem je hodně zajímavý, protože já jsem slyšela, že právě kuřáci, kteří kouří cigarety, tak přesně, oni když jsou nervózní, tak vlastně si vezmou tu cigaretu a nadechnou se a vydechnou. A vždycky se říká, hele, ale když kuřák prostě nejseš, nebo ani jako už třeba přestáváš, teď to funguje stejně. Nadechnout se a vydechnout. A to tě uvolní úplně stejně jako ta cigareta. A to je dobrý přirovnání. Jo, mně se to taky moc líbilo. No, potom ještě, ty už to tady trošičku načala, já bych se dostala ještě k dalšímu takovému tématu, který nás studenty hodně trápí, a to je porovnávání se. Protože já to často vídávám, že studenti jsou ve stresu jenom z toho, že jejich kamarádka se přesně, jak si říkala, už něco ráno naučila, já jsem se to ještě nenaučil, nebo ona má 1, tyjo, mně se to nepovedlo, co mám dělat jinak. A přesně to už je pro nás taky velký tlak, ale zároveň to k tomu i patří, protože nás vlastně takhle vychovávají od malička, furt se srovnávat, všude, od základky se srovnáváme s ostatníma spolužákama ve třídě. Co s tím teda máme dělat? Jak máme třeba jinak na to nahlížet, jinak postupovat? Jo, já to vnímám poslední měsíce víc a víc, že vlastně se porovnáváme, že nám to a že vlastně nevíme, jak se porovnávat tak, aby nám to neubližovalo, nebo aby nás to nezraňovalo, nebo vyvolávalo nějaké nepříjemné emoce. Já jsem mimochodem o tom psala teď článek zrovna, který by měl vyjít brzo, takže se tomu i budeme věnovat potom víc na Instagramu. Ale četla jsem jako zajímavou studii imposter syndrom. Je to vlastně takový jako psychologický fenomén, nazývá se jako syndrom podvodníka. Že si myslíme, že nejsme dostatečně dobrý, že ostatní toho ví víc, a i když vlastně jsme třeba fakt jako se student medicíny a fakt toho víš hodně, už jsi jako v šestáku, jestli jsem pochopila správně, tak už vlastně něco máš za sebou, ale ty bys pochybovala o sobě, měla bys nějaký obavy, úzkosti a říkala bys si, tak asi cítím jenom sama. A tomu se říká nějaký imposter syndrom. A on vlastně má ty kořeny hodně v tom porovnávání se. A teď byly dělány jako výzkumy a zjistilo se, že 82% z nás se takhle cítí. Ale my si myslíme, že se cítíme takhle jenom sami. A tam to bylo krásně jako přirovnaný, když jsi v nějaké místnosti s 10 lidma, tak 8 z nich se někdy takhle cítilo, nebo právě teď se cítí. Když bychom to vzali na myšlenky, tak nějakých 10% myšlenek, který nám proběhnou denně hlavou, je právě to, že se porovnáváme s někým. Na základě toho, jak se porovnávám s ostatníma, třeba studenti, kdo se toho naučil víc, kdo má lepší známky, kdo má lepší praxi, kdo dělá lepší podcasty a takovýhle věci, ano. Tak na základě toho my si vlastně vytváříme nějaký sebehodnocení, nějakou svoji sebehodnotu, sebevědomí, sebeobraz. No ale nikdy do toho přijde to, že vlastně když se porovnáváme, tak se zamotáváme pak do těch emocí a my nevíme, co s tím jako dělat. A právě to v nás může vyvolávat větší úzkosti, pochyby a obavy. A tady jeden můj tip je, a zase zní to divně, ale my se neporovnáváme dostatečně. My se porovnáváme na povrchu hrozně. Když otevřu ten Instagram, třeba teď to dám na sebe, a teď tam vidím, jak někdo přidal další příspěvek, jak někdo cvičí, jak někdo má hezčí tělo, jak někdo líp jí, jak někdo víc cestuje, tak najednou vlastně já se porovnávám s čím? S nějakýma 14 lidma, který jsem si dala do ideálního nějakého mojeho já, který bych možná jednou chtěla být, ale už nevidím, co je zatím. Se neporovnávám dostatečně. Porovnávám se jenom nějak tak jako s těma vlastně nejlepšíma, který znám, a ještě s více lidma najednou, což není reálný, abych já teď a tady byla. Takže určitě prvně se zamyslet nad tím, s kým já se porovnávám. To znamená, jestli se porovnávám, půjdu plavat, nebo u vás v medicíně se budu porovnávat s nějakým top doktorem, který už má za sebou 20 let praxe, měl tamhle tolik a tolik pacientů a já jsem teprve na škole a když se s ním budu porovnávat, tak tam mezi náma je hrozně velká mezera. A někdy mě to může motivovat, ale když se nebudu úplně cítit dobře nebo nebudu mít jako dobrý den,
tak mě to může spíš položit od tady těch pochyb, obav, úzkostí. Jo, takže se porovnávat, třeba se vzít k sobě papír a napsat si 5 až 10 lidí, který takhle znám a s kterými bych se mohla porovnávat. A pak fakt vlastně se ta mezera sníží, zmenší. Jo, a mně se vlastně, já uvidím víc ty detaily. Aha, OK, tak tady s tím, když se porovnám, tak je to tak a tak a tak. Je to takový vědomější porovnávání, než to nevědomí. Potom určitě zaměřit se víc na detaily. To znamená nejenom na to, že vidím, že cestuje, ale co zatím je. Vím, jestli je zatím víc stresu, to, že třeba tam dává jenom nějaký highlighty toho dne a jestli bych to vůbec jako chtěla mít a co bych třeba nechtěla mít z toho jejího dne. Jak vypadá ten její den. Víc se vlastně nad tím jako pozastavit. A poslední zase z výzkumu jako vyplývá, že čím víc jdeme mimo sociální bublinu, a teď to třeba dám na tobě, jsi medic, tak jdu vlastně ze svý jako sociální bubliny mimo ty studenty, tak zase můžu tam dostat jiný jakoby pohled na to, jiný náhled. Porovnávám se s někým jiným, protože když se porovnáváme neustále s těma stejnýma lidma, tak to v nás bude vyvolávat stejný pocity. A ještě když je někdo furt lepší a furt lepší. No ale to je zajímavý, protože ano, se nám dost často doporučuje jako neporovnávej se, neřeš to, neřeš, že ona je lepší. Ale je zajímavý, jak říkáš, jako trošku se na to podívat jinak a dělat to teda, když už se porovnávám, tak alespoň jako detailněji a smysluplněji. Jo, a víc si to jakoby zvědomit, protože pokud si řeknu, tyjo, neporovnávají se a teď jako proč se tady porovnáváš, tak to je zase jak s těma emocema. Nebreč. Jo. Když si to vybrečet někam jinam a vrať se teprve, až budeš v pohodě, až budeš normální. jo, no rozumím ti. Já bych ještě přišla k další otázce a to je právě to sebevědomí. Zrovna jsem to taky viděla teď nedávno na tvém profilu, že tím vlastně trpíme asi všichni. A myslím si, že tomu určitě přispívají i ty sociální sítě, že si nevěříme, máme problém se sebevědomím a určitě to je i znát na té třeba zkoušce, když jdeme ke zkoušce a je tam před náma ten sebevědomý student, který se třeba učil mnohem míň, ale umí to líp prodat. A pak je tady někdo, kdo to sebevědomí má horší, nevěří si, učil se mnohem víc a třeba na tom to ztroskotá. Na té mluvě a na tom, že si právě nedůvěřuje. Tak co třeba pro tyhle lidi, jaký máš na to tipy? Jo. Přijde, že tady se to dá zase propojit krásně s tím dechem. Že vlastně v tu chvíli, kdy já třeba vidím někoho jiného, kdo se sice třeba neučil tak moc, ale umí to přesně prodat, tak já najednou jsem v emocích. Já najednou jsem v těch svých myšlenkách a když v nich vlastně zůstanu, tak je možný, že přebere řízení takovej ten náš emoční mozek. A já se v tom začnu jako ztrácet. Takže v tu chvíli zase klidně se zastavit, klidně jít úplně jako jinam, než vidím toho člověka. Vím to na sobě, že když jsem přesně tady to něco zažívala, tak já jsem prostě musela jakoby z toho prostředí odejít. Jenom prostě třeba jsem koukala ven, nebo jsem jako se prodýchala. A fakt v tu chvíli se jenom přinutit a říct si, OK, jaký jsou fakta. Učila ses, co umíš, co neumíš. Jo, jenom si zvědomit, že teď mi to způsobuje to, že jsem ten spouštěč je ten druhý člověk, který tam byl. Ale to neznamená, že já to neumím. Je to jenom nějaký pocit, se kterým můžu teď a tady pracovat. Jo, to je přesně, já dělám vlastně úplně to samé, když se teda tady takhle otevřu i našim posluchačům a prozradím, tak já přesně dělám úplně to samé. Mě hrozně stresujou fronty před zkoušením, když je tam prostě 50 studentů a všichni jsou nervózní a pochodují z místa na místo, já jsem z toho úplně hotová. Takže odcházím na záchod a tam si říkám, Teres, učila ses, umíš to dobře a zvládneš to, prodáš to. A vlastně si to říkám a hrozně mě to přesně uklidní, jak říkáš, zvědomím si to, že jsem pro to udělala to maximum. Ale když už jsme se bavili o těch sociálních sítích, tak mně přijde, že spousta influencerů to omílá furt dokola. Duševní zdraví, seberozvoj, sebeláska a svoje sledující do toho tak trochu i nutí. Ale mně přijde, že pořád s tím máme jako lidstvo problém, i přesto, že je to takhle omílané téma. Setkáváš se s tím, že přesto, že je to takhle trendy téma, tak lidé mají pořád psychické problémy, i třeba právě kvůli sociálním sítím? Jo. Ty jsi narazila na jednu důležitou věc, že vlastně čím dál tím víc lidí to propaguje.
A já už jsem se setkala i u klientů s tím, že vlastně říkali, no ale tam někdo furt propaguje deníky vděčnosti, tak já jsem si to vlastně, pak jsme přišli na to, když jsme se o tom bavili, že si to ta klientka spojila, že když to udělá, tak bude šťastná. Tak ten den bude dobrý. Jo. A někdy si to pospojujeme díky těm sociálním sítím i díky tomu, že se vlastně to duševní zdraví víc a víc omílá. A vlastně najednou já stojím před tím postem a říkám si, ty jo, to mám úplně stejně, ale vůbec nevím, co s tím mám dělat. A ještě mě to vlastně děbe do takových těch mých jako problémů nebo mých jako slabých míst. Takže na jednu stranu je to strašně super, že to tady je, že se to takhle rozvíjí, že se o tom mluví, ale je potřeba tady u toho mít nějaký hranice a i u těch sociálních sítích. Zrovna jsem četla včera nějaký zajímavý výzkum v tom, že pokud fakt jako teenageři jsou více jak 3 hodiny denně na sociálních sítích, tak za 2 roky to fakt jako predikovalo horší jako duševní zdraví u nich. Jo. No, teď si vím, že třeba covid u nás je už pomalu 3. rokem. 3 roky teenageři, nebo předtím, když byli doma, tak vlastně trávili hodiny denně jako na těch sociálních sítích. Jaký efekt to třeba teďka může mít v téhle době? Jo. A tam zase záleží, co na těch sociálních sítích dělám. Když se tam edukuju, když vzdělávám, a teď to třeba vezmu na tvůj Instagram, můj Instagram, jdu tam s konkrétní myšlenkou, hele, dneska si přečtu od Terky nízký sebevědomí, nebo jak mám pracovat s obavama, jak mám pracovat s myšlenkama. Tohle už je něco, co mi třeba může pomoct, je to nějaké vzdělávání. Neberme teď jako screen time jako celkovej, ale teď je to takový to, co nám vlastně víc ubližuje. To, že scrolluju, to, že najednou ztratím 2 hodiny tím, že do něčeho koukám scenáriu, s kterými vlastně nic jako nedávají. A jsem v takovém tom, že potom to není možná nikdy o těch sociálních sítích, ale o tom, že si to vyčítám třeba potom. Já jsem nic neudělala, chtěla jsem cvičit a chtěla jsem ještě tohle a teď nestíhám a teď před sebou valím takovej ten balvan toho to-do, nebo co chci, co bych chtěla udělat, nebo co jsem měla udělat, ale já byla na těch sociálních sítích. Ale spousta studentů dělá i to, že během toho zkouškového vymaže všechny sociální sítě, odstraní všechny ty aplikace a úplně se distancují od světa. A myslíš si, že je to taky dobře, nebo je to řešení, nebo to je zase individuální, jak komu co vyhovuje? Já si myslím, že tohle je hodně individuální a úplně bych nespolíhala na to, že když to vymažu, tak si nenechám třeba něco jiného, co mi bude brát ten čas. A dneska se dá nastavit omezení, dá se nastavit nějaký hranice a když budu mít přesně, jak jsme říkali, nějaký ten režim, tak budu třeba vědět, že tady to dělám a pak mám třeba čas, jo, na chvilku se podívat, ale vím, že je to zase nějak ohraničený. Jo, určitě. No, přesuneme se dál k tématu a tím je spánek a to je zase taky věc, kterou my hodně často zanedbáváme. Jak ty to vnímáš? Doporučuješ třeba svým klientům hnedka první věc, začněte líp spát třeba? My se hodně o to opíráme. My ten spánek řešíme v tu chvíli, kdy jim není jako fakt dobře a mají právě třeba úzkosti nebo cokoliv, takže často se jich ptám, jak spíte, jak usínáte, jak se budíte, kolik vlastně hodin spíte a když je to zapotřebí, tak děláme i takový spánkový deník, kdy fakt si třeba týden, 14 dní píšu, jak spí. A na tom je strašně krásně vidět, že když máme nějaký spánkový deficit, tak to většinou máme tendenci a musím říct, že z 99% se mi osvědčilo, že jsme to někdy dospávali. Že jsme prostě fakt potom byli vyčerpaný, takže jsme spali 10, 12 hodin, 14 hodin denně. Jo, takže určitě ten spánek je důležitý a v té terapii je taky strašně důležitý. Je to něco, co nám uklízí myšlenky na správné místo, uklízí to, co jsme se naučili za ten den, uklízí ty emoce, učí se. Takže je to takový mentální, kognitivní úklid. A jak by podle tebe, jako z pohledu psychologa, měl ten zdravý spánek vypadat? Já jsem četla nějaký výzkumy, že je doporučený 7 až 9 hodin spánku. Samozřejmě někomu může vyhovovat 6,5, tak spěte 6,5, když vám to fakt vyhovuje. Myslím si, že zdravý spánek se pozná podle toho, že když ráno vstanu, tak se fakt necítím jako unavená. Já hrozně ráda používám, jako když se probudím, fyzickou a psychickou baterku, jak na tom jsem.
jestli jedu na 50%, jestli jedu na 20% a rozděluju si to na tu fyzickou a psychickou. A nikdy právě, jako jestli nejedu už na nějakou záložní. Spát se musí. A všichni vždycky jako budeme spát. A tam je to, kde bereme tu energii a to si musíme jako uvědomit. A pokud nespíme, my právě jako horší se nám paměť, horší se nám pozornost. Takže třeba i když vím, že když jsem se já učila, tak jsem měla taky ty 20-minutovky, kdy jsem si fakt jako na chvilku lehla a fakt se mi to nějak tak jako ucelilo. Jo, že vlastně najednou to bylo jako benefiční. A ten spánek, když spíme fakt jako méně, tak to má hrozně velký vliv na to naše jídlo. Máme větší hlad, chceme víc cukru, střídají se nám nálady, střídají se nám emoce. A je to takový jako začarovaný kruh, kdy vlastně potom nejsem tak výkonná, teď jako ta paměť je horší a pokud vlastně nespím, tak najednou jedu na záložní baterku, nemám energii na věci, které bych chtěla. No a je to takový hrozně jako začarovaný kruh. Takže zpěte, je to super. No, já kromě spánku se snažím ve svých epizodách také propagovat fyzickou aktivitu, protože si rovněž myslím, že je důležitá pro zdravou mysl, lepší paměť a pozornost. Jak ty vnímáš právě pohyb, fyzickou aktivitu? Úplně skvěle a taky doporučuji. Je to i něco, co já se snažím propojovat ty emoce s tělem. Tím, že je potřeba si odpočinout, jít na tu procházku a tak. Tady bych chtěla říct, ale každý pojďme si najít něco, co nás fakt baví. To, že někdo chodí do fitka, neznamená, že já musím hned chodit do fitka, já si můžu zacvičit doma, můžu jít na procházku. Fakt je to hrozně jako individuální tady v tom, ta pohybová aktivita. Ale ta pohybová aktivita má úplně skvělý jako účinky. Já si pamatuju, že včera na mě zrovna vyskočil nějaký citát, že jako chození je jedna z nějakých jako nejjednodušších, ale nejstarších jako medicín, který můžou být a fakt to tak je. Jste na čerstvém vzduchu, chodíte, pohybujete se a když třeba ještě jdu do lesa nebo do nějaký přírody, tak to má krásný vliv na naší imunitu. Říká se ten forest bathing, kdy v Japonsku to normálně doktor předepisuje jako treatment, jako to, co má ten člověk dělat. To by bylo jako hrozně super, kdyby se to dělo i třeba tady někdy. Takže sport, pohyb, jakýkoliv určitě a každý den. A Tady můžu se na něco zeptat? Já jsem o tom včera přemýšlela, o tom pohybu a říkala jsem si, že já mám v hlavě vždycky taky ty doktory, ty mlaďasy, že jsou jako vždycky takový úplně vysportovaný, jako hrozně happy a nevím, jako jestli je to jenom něco, co já mám jako v hlavě nějakou představu, ale říkala jsem si, že jako co ti chci zeptat právě, jak to máte s tím jako sportem, protože mi přijde, že fakt jako když vidím nějakého mladého doktora, a teď neříkám, že starý ne, ale jako, že jako, i ty jako starší jsou fakt jako v kondici a že jsem si říkala, že asi to máte jako hrozně hezky propojený to tělo. No, já nevím, jestli tohle dáme do našeho rozhovoru, protože nechci, aby to bylo o mých názorech, ale asi to řeknu spíš tak, jak to vnímám opravdu já. Mně přijde, že to zase záleží člověk od člověka, student od studenta. Někdo půjde na vysokou školu s tím, že bude jenom studovat a nebude se věnovat žádným jiným aktivitám, ať už je to sportovní aktivita nebo jakákoliv jiná. A někdo to pojme tak, že bude dál pokračovat v tom, co má rád a bude to brát jako naprostou součást svého života. A třeba takhle to mám já, ale přijde mi, že se to zlepšuje, že to je na dobré cestě, že studenti chápou, že pohybová aktivita je důležitá. Zase je to hodně individuální. Já jsem v té sociální bublině, kde všichni sportují, obklopují se v podstatě lékařema, kteří jsou nastavení jako já, takže zase to trošku vidím jinak, ale přijde mi, tak když to zgeneralizuju, že mladší generace lékařů jsou naklonění pohybovým aktivitám, pohybu. Já myslím, že k tomu všemu, k tomu pozitivnímu přístupu lékařů k pohybu přispívají i právě různé pohybové kurzy. Katedra tělovýchovy pořádá různé kurzy sportovní pro studenty a to je úplně báječný a doporučovala bych všemi 10. Já jsem moc ráda, že to takhle u nás na fakultě je a že se to podporuje zatím. Super, díky. Není zač. No ale když už jsme teda u těch lékařů, tak
ti samozřejmě čelí velkému tlaku, stresu, někteří to právě řeší tím sportem. Co bys jim doporučila, kromě toho, aby předešli vyčerpání, vyhoření? Je třeba potřeba chodit pravidelně k nějakému terapeutovi? Můžou, jasně. Myslím si, že vy máte náročnou práci a je potřeba o tom jakoby mluvit, dostat to ze sebe, abyste to neměli jenom v sobě, takže určitě nějaký sdílení. A jestli to bude terapeut, jestli to bude někdo jiný, to už je samozřejmě na vás. Já si myslím, že já se stávám takovou myšlenkou, kdybychom k tomu terapeutovi měli jít jednou za rok, dvakrát za rok na nějaký check-up, že by to bylo jako super. Určitě bych tam doporučila to, co jsme se tady bavili o emocích. To už tady nebudu opakovat, ale přesně mít někoho, komu to můžu říct, aby to nebylo jenom v mý hlavě, ať už profesionál nebo ne. Fakt dbát na ten jako SOS systém, jako spánek, strava a odpočinek, aby tohle byly takový ty 3 berličky moje, ne nic jinýho. A hrozně se mi líbí, jedna moje kamarádka dělá na záchranářku, a říkala, že vlastně po té směně oni jdou do jiné místnosti všichni a můžou to ze sebe pustit, co tam vlastně chtějí nechat. Takže si uzavřou ten den. A tohle si můžeme dělat i sami pro sebe. Třeba děláme s klientama na terapii, že vlastně posledních 10 minut to uzavíráme a najednou vlastně víme, že odcházíme s tím, že jsme tam řekli, co jsme potřebovali, nějak jsme to uzavřeli. Oni pak vlastně jdou třeba do jiné místnosti nebo zaklapnou, když je to online a jdou si třeba jako to napsat ještě nebo uzavřou a pak jdou hned pryč. Ale mně se tady na tom záchranářství líbilo, že vlastně všichni jdou do jiné místnosti, takže už tam se oddělí takový to pracovní, tady si to vyleju a tam se oddělí to, že jdu domů. Přijde mi tady důležitý to postupně upouštět, nenechat to v sobě jako pořád dusit, ale fakt to dělat tak, že budu odpočívat, dá se odpočívat za 30 sekund. Tím jenom, že se nadechnu, vydechnu. Zavřu si oči na minutku. Otevřu si okno. I tohle jsou maličký jako formy odpočinku, který, když dělám pravidelně v rámci toho dne, tak mi můžou vlastně předejít tomu, že nevyhořím, nebudu tak ve stresu. A někdy prostě jsem ve stresu a ten stres tam je na místě. A je dobrý si to zase zvědomit, proč jsem ve stresu, co teď cítím. No, nás také často trápí ty depky, my nadužíváme možná ten termín, mám depresi, já jsem hrozně ve stresu a vytížený. Jak poznám, že se se mnou skutečně něco děje a že teď je ta chvíle, kdy mám hledat odbornou pomoc, protože já myslím si, že to často právě dochází až jako daleko za nějakou tu hranici a už jdeme pozdě k tomu odborníkovi. Jo. Ty jsi to tady hezky krásně řekla. Deprese je něco jiného než depresivní nálada a pokleslá nálada a smutek. Pokleslou náladu, smutek jako emoce patří prostě k životu. To, že nám kolísá nálada, to můžeme zažívat jako každodenně. Je to jako úplně normální a odráží to, co se v nás děje. To, co vlastně právě děláme a nějak jako i na tom vlastně se staví naše sebevědomí. To, co vlastně, jak sebe hodnotím a jaký okolnosti mám kolem sebe. Třeba i to, když nestihnu tramvaj, nestihnu autobus. Můžu se cítit chvilku smutná, chvilku můžu mít pokleslou náladu, ale to neznamená, že mám jako depresi. Druhý, s čím se to tak jako hodně zaměňuje, je nějaký smutek. Smutek je nějakou reakcí jako na ztrátu. A zase je naprosto normální. Někdy, když je jako dlouhodobý, tak samozřejmě na to může nasadat nějaká jako deprese jako taková. Ale co je jakoby dobrý si říct, že vlastně u té deprese jako takový, že deprese je jako fakt nemoc. Není to jenom ta nálada, z který se jako vyspím, není to nějaká ta ohraničená a fakt zasahuje do všech jako oblastí toho člověka. Co je důležitý, tak při depresi není vůle. Úplně tam jako chybí. To znamená takový to, tak to udělej aspoň tohle, jdi si zaběhat, jako by to nefunguje pro ně, protože ta vůle tam není. A ani ta deprese samotná jako nejde překonat tou vůlí, protože vlastně ona je hrozně oslabená. Takže to je jedno takový, nebo něco, co je dobrý si uvědomit. Není to lenivost, není to žádná slabost, je to prostě nemoc, kdy úplně ztratím jako smysl toho života. Je to nemoc celého organismu.
To znamená, není to nějaký nedostatek sebekázně, sebelásky a tak. Přímo ta deprese, kdyby fakt už někdo byl jako v depresi, tak jak to poznám, tak už mi to omezuje to mý chování na víc než jakoby 14 dní. Mm-hmm. Jo, jakože fakt třeba 14 dní nepracuju, nedokážu se učit, nedokážu se skoro najíst. Často to bývá ohledně i toho jídla, že vlastně ti lidé jako už ani si nevyčistí zuby, ani se nenají, nedonesou ten talíř někam. Jo, už tohle je hrozně náročný, protože ta vůle tam chybí. Mm-hmm. Často jakoby se tam k tomu nějak přikládá jako sebevražedné myšlenky, protože ztrácím vlastně smysl života a také jako vlastně v tu chvíli pro mě jedna z možností to, že co kdybych tady jako nebyla. Hodně často jsou tam i problémy jako se spánkem, že se třeba předčasně probouzím a nebo nemůžu usnout. A někdy se tam objevuje, nebo často se tam objevuje taková i ta ranní depresivní nálada, že první, s čím se vlastně probouzím, je to, že se mi fakt nic nechce, že jako fakt v tom nevidím jako smysl a tak. Je krásný web Opatruj se, kde vlastně každý z nás si může udělat Beckův dotazník deprese. Samozřejmě berme to teď jenom tak, že nám to může něco ukázat, když se ho třeba udělám ráno, když se ho udělám večer, může to být jiný, ale může nám to vlastně ukázat, jestli třeba se s náma něco neděje. Mm-hmm. Jo, ta deprese je fakt nemoc. Je to nemoc celého organismu. Není to jenom smutek, není to jenom poklesná nálada, není to jenom depka. Mm-hmm. Jenže mně přijde, že spousta lidí právě se bojí zajít k tomu psychologovi už zpočátku, když mají třeba ještě malý problém. Jsou tak jako, nebo mají pocit, že je to stigmatizováno, že psycholog je pro blázny, pro někoho psychiatrického, pro schizofreniky a je to možná i z té historie tak jako zakořeněné v nás. Co bys poradila právě těm, jestli nás zrovna třeba někdo poslouchá teďka, kdo si uvědomuje, že nějaký problém má, ale bojí se, tak jak překonat ten strach a vyhledat odbornou pomoc? Prvně je super, že už na sobě nějak pozorujete, že něco není jako dobrýho. To je takový první krok. Chtěla bych říct, že je úplně normální mít tady tu nejistotu, mít tyhle strachy a obavy z toho, jak jsi říkala. Je to tak, jak jsme naučený. Psychologovi chodí blázni, protože dřív z historie fakt jsme jenom tohle viděli. Viděli jsme ty pacienty zavřený v psychiatrických léčebnách, moc se o tom nemluvilo. Na druhou stranu i teď někdy nevíme, co vlastně se u toho psychologa bude dít, jestli nás nebude soudit, na co se nás bude ptát, co když budu mlčet. Tady ty otázky jsou naprosto v pohodě, takže klidně fakt si dejte čas na to, sbírejte informace, kde můžete, klidně napište nám na tu službu, pomáháme lidem na cestě za psychologem, my vám moc rádi odpovíme, pomůžeme vám s tím, protože někdy to bývá jakoby to, že se bojím, ale i to, že nevím, koho si najít. A tak se to ve mně jako ubíjí, někdy to je reakce okolí, někdy to je to, že já si myslím, že pak budu slabá, nebo že se zklamu sama sebe. Mně tam vlastně vždycky u toho napadá, co je lepší, se takhle ubíjet a jít dál, anebo se možná vystavit tomu jako stresu a fakt jako to zkusit. Jo, že vlastně jako psychoterapie, stejně tak, jak tam může přijít klient, který má závažnější problém, klient, který nemá problém, tak stejně většinou přijdem na to, že je co řešit. Jo, že neznamená, že musím mít nějaký jako hodně velký problém na to, abych tam šla. Že to si myslím, že je jenom nějaká stigmatizace toho. A někdy i náš strach. A je v pohodě si říct, že mám strach. Je v pohodě si říct, že jako cítím nejistotu a já vím proč. Jo. Takže klidně nejdřív jako si to nějak tak ucelit sama v sobě, co vlastně teď cítím, jak dlouho a jestli jsem vlastně vůbec schopná a jestli chci takhle jako dál pokračovat a jestli není třeba ta jedna z možností právě někoho jako vyhledat a třeba se zeptám kamarádky, třeba se zeptám anonymně někde na krizový lince nebo na chatový poradně, nebo si dneska vyhledám přesně nějaký jako rozhovor někde, to už je na nás. No ale když tě takhle kontaktují lidé takhle i z širokého okolí, nepřijde ti někdy, že jsi tím zahlcená, když ti v podstatě píšou ty svoje negativní příběhy a úzkosti a popisují konkrétně ty problémy?
jestli toho na tebe někdy není moc, jestli to třeba nepřebíráš sama na sebe, necítíš se někdy taky takhle špatně? Musím říct, že ne moc. Nestává se mi to často. Je to tím, že mám nějak nastavený hranice, nějak peču sama o sebe. Beru to jako práci. Já to fakt nějak jako, teď už to nevnímám, ale jakoby přepnu do nějakého pracovního módu. Vím, že samozřejmě jsou tu situace, kdy mě to fakt jako dostane, ale zase vím, jak s tím můžu pracovat, vím, že já to můžu ventilovat na svý vlastní terapii, mám ještě supervizi, to znamená, zase řeším tam vlastně to, jak já pracuju, sportuju, chodím ven a snažím se nějak nastavit si jakoby ty hranice, aby i pro mě to bylo jako udržitelný a když už vím, že jdu do toho zahlcení, tak přesně teď je ten pravý okamžik se zastavit a na chvilku si aspoň odpočinout. Ale neříkám, že určitě nejsem nikdy zahlcená. Jasně, někdy mě to jako dostane, ale furt je to něco pracovního. Takže chodíš tedy ke svému terapeutovi nějakému nebo koučovi? Jo, jo, mám svoji psychoterapeutku. To je hezký. Už se blížíme tak jako k závěru. Já bych měla na tebe poslední 2 otázky. A to sice, jestli by si nám neřekla třeba nějaké seberozvojové knihy nebo filmy, které sama za sebe doporučuješ, který nám změní život. Budou to sluníčkový, jak se říká na začátku. Jednorožci. S tou duhou. Jo, jednorožci s duhou. Já mám takový 4 filmy, který já mám ráda. Mě hrozně baví Přelet nad kukaččím hnízdem. To je film. Potom Černá labuť. Kdo je do dokumentu, tak Nataša Kampuš. Ta byla vlastně vězněná. Kdo je hodně do psychologie a chce víc zabrouzdat do vztahu Freuda a Junga, což byly takový jako zakladatelé psychologie, tak je Nebezpečná metoda. No a nějaké knížky? Mám tady Emotional Agility od Susan David. Tak je řeč emocí. Kdo byste se víc chtěli jako vzdělat v tom, jaký jsou vůbec emoce, jak je pojmenovávat, tak je to How Emotions Are Made. Takový work-life balance ohledně emocí je hlavně v pohodě, se to jmenuje. To je moc hezký. A vím, že teď se hodně řeší jako trauma, ublížení, zranění, tak je hezká knížka What Happened to You. Dobře, já mám na tebe poslední otázku. Jestli by si chtěla ještě vzkázat něco na závěr našim posluchačům, nějak třeba shrnout, nebo možná něco, co ještě nezaznělo v našem rozhovoru. A já bych hrozně tím chtěla poděkovat, že jsem tady mohla být. Přišlo mi to smysluplný a moc díky za skvělé otázky. A já bych asi to ukončila jedním slovíčkem, a to nekašleme na sebe, starejme se o sebe a fakt dávejme sebe na první místo. A to neznamená, že vlastně to musí být na úkor toho druhého, ale i to, když já dám vlastně sebe na první místo, tak můžu být někým jiným. Jenom aby jsme na sebe mysleli. To je krásný, určitě souhlasím. Teresko, já ti moc děkuju za to, že jsi přijala pozvání do rozhovoru i takhle v online podobě. Já doufám, že posluchači, když tak omluví třeba zhoršenou kvalitu. Moc ti děkuji, přeji ti mnoho úspěchů a také krásných projektů a mnoho spokojených klientů a samozřejmě i krásný, spokojený tvůj osobní život. Moc ti děkuju, měj se moc hezky a ahoj. Moc děkuju.